Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní video je to z Shadow Fighting 2. A dneska, jak jsem vám říkal včera, nebo dneska, já nevím, kdy to bylo, že natočím Shadow Fighting 2. Je to tady, idem hrát Shadow Fighting 2. A ježiši. Round 1. Jo, je to fakt dobrá hra, doporučuji. Zatím, dobré, já. Dobře, wow. Viděli jste ten? Mě ubral tolik HP, já úplně celé, wow, tak to byl mazec. Ne, tady ten třeba jako takový trochu těžší, ale pak je tam takový úplně mega, dobře. Takový, to jsem blbě udělal, ne. Umři, ne, jo, je dole. A to měl ještě k tomu hard. Toto video by bylo asi taky 6minutové. A tak. Pojď. Ten má o trošičku silnější tyto. Já mám jenom tady tyto kladiva, nebo co to je, ty hůlky. Jo, dobré, kopl jsem mu do nohy. Zítra by mohlo být moju takovou trochu blbou hru. Jo, ten bude dole za chvilku. Jenom ho musím někde. Ne, nebouchej mě, prosím. Jo, dobré. Zítra bude taková ještě hra, nebo mě můžete napsat po toto video, co byste chtěli natočit za hru. Promiňte, že u toho mluvím, ale já se strašně soustředím. Ten bere docela, je po mně, dámy a páni. Tak tohoto už nedáme. No koplí, tak to bylo co? Je po nás. To už nedám, on už má hard. Já mám ani. Shit, pojď, jo, kopl jsem ho, wow, jo, wow, dobře mi, pak bychom si mohli nějaký ten zápas na 2, to je právě survival. Mně přijde, že, no vlastně mně přijde, že toto jsou stíny těch hráčů, co to, říkám, co to je, mě tak bodá. Hit. Shit, tak to bylo, ne. On nám ubral jenom trošku, nebo 2 hity nám dal. Round 6. Ne, on má takový paličky. Paličky se to jmenuje, ale já mám... já jsem mu hned na začátku. Tak to si děláš srandu. Tak toto je co jako... Prostě tak málo hápek a já prostě mu aj výrazí prostě zbraně. Tak, aj dostal jsem aj perfekt. Wow. Ten mazec. To nechápu. Round 7. Jo, to vždycky nedám. Škoda, že byste mu, kdyby se mu dal, by byl úplně... Shit. Vidíte, kolik on bere jedním kopem, je po nás. On nám dal headshot. Zatím začáteční. Budeme si vylepšit moje zbraně asi. Tak. Paličky za, to si dáte stranu 2000. Mám tuto. Tato je silná. Tu si kupni. Ta je mega silná, vám řeknu. A ty jsou ještě vylepší. Wow, 53. Tak to bychom mohli dát dneska nějakého toho. Dáme si turnaj. Tam budeme mít někoho těžkého. Jo, Rogue. Tak 6 minutové. Jo, tady Titor má takový ten klobouček. Ale on má stejnou viděl. WTF. Shit, tyka, on se nasral. Já jsem dal na tak 3 hity nebo 4, já jsem to nepočítal, ale... Úplně hned na začátku, tak, ale... Kurde, Borku. Jo, pojď. Jo, pojď. Ani nedotkl ještě, tak dotkl. Nedotkl. On se nás ani nedotkl. Nebo jako dotkl. A on nás ani netrefil, ani tu, a já jsem ho... super vítěz.
ale to vás prostě nemohl dát. Jdeme na další. Wow, dobře mi. To je Thorn. Ta bude lehká, mně přijde, nebo ona má stejná, ne, ona má tady tyto. Ty pudly. Už se nasrál hned na začátku. To je ta moje taktika, co? Jo, a beru víc, mně přijde, dámy a páni. Já beru víc, já mám ty paličky. Bijač. Kámo, hej, toto je jako co? No to, že jako to nedám, já už mám jenom tolik málo hápek. Ona má tolik. Ne! No. Ach jo. Máme prohráté. Mohli bychom si pak ještě jednu zahrát. Tady tuto, jestli ji nedáme fakt. Ne, dívejte, ona pokaždé. Vždycky na začátku. Pojď. Mám málo hápek. A ona má taky. Ne! Já už nemám na to chuť ani hrát. Ach jo, jsme dostali jenom 3. Nevadí. Jakože další upked, jo. What the fuck. Tak to už na nás ani možná nemáte. Já zkusím ten duel. Wow, to jsem ani nevěděl, co je ten duel. Nějaký ninja. Shadow, to jsem já. Já jsem ten Shadow, jo, kdyby něco. Já jsem ten Shadow, co je. Počkej. Ty zbraně, úplně jináčí v voge. Ale to, že já takovou ani výbavku nemám. Ale chci mít, že mě vůbec ani nebere. Oj, co to je? Dobře, úplně tak dono. Ten je úplně tak úplně z dola, úplně. Jo, to trefili. To tak pomazané. A on se taky nasral trošičku teďka. Tak to byl dobrý kritik. Kámo, toto je jako co? Dobré, po něm jsem si říkal. Round 2. Ninja. Jo, a pokaždé nějaké tyto ne. Aha, takže prvním neměl s gratikama, tak jako. OK. Ano, pořád všichni děláte s těma nohama furt něco. Furt uchylat si na nohy. Čumte, kolik mu. Wow, tak to jsme mu vzali asi možná kryťák. Hochu. Tak to nepřežiješ, ale možná jo. Headshot hit. Na to jsem neměl, kamoš. Jo. Kolik za to dostáváte? Dostáváte ne. Dobré, celkem. Až za 3 dny. Dáte srandu až za 3 dny. Jako další, že se vylepšit. Vy si dáte srandu, já mám tu nejlepší Ne, nemám. A to je nejlepší. Brnsko bychom si mohli koupit. Tak toto by bylo asi pro dnešní video vše. Snad se vám aspoň trošičku, aspoň do. A toto asi by bylo pro dnešno všechno, takže asi. A ochutnávek 3. Takže já se s váma čau.